Já vás znám dnešního videa. Dneska tady máme DSSL unboxing. Dneska ho tady mám zase v takovým úžasnějším stylu, protože jsem zjistila skrze komentáře, že milujete nejvíc tuhletu věc, když vlastně ty věci zabalím a společně tady rozbalujeme jako vánoční dárečky. No a dnešní unboxing, které, jak jsem říkala, z DSSL, e-shop máte dole v popisku videa. Vybrala jsem si tam věci ve stejné hodnotě jako vždycky, ale mám jich tady míň, protože to jsou pořádně velký, úžasný kus. A strašně se na ně těším a věřím, že vy se na ně budete těšit ještě víc, až uvidíte, co tady máme. Takže začala bych hnedka prvním tímhle s tím balíčkem. Chci vám tady ještě říct, že jsem vyzdobila... Vlastně nevyzdobila. Že jsem vzala balící papír princezny, protože Disney princezny jsou moje nejoblíbenější Disney postavy a je mi jedno, která to bude princezna, ale když vezmeme úplně nejvíc, co miluju, tak je Anna, Elsa a Bella Ariel. To jsou asi moje nejoblíbenější, Popelka taky, ale... Jo, a Jasmína, zapomněla bych na Jasmínu. Tak jo, takže můžeme už rozbalovat. A jako první věc, kterou tady dneska máme, je LOL deka, která vypadá takhle, ale to mě vůbec nezajímá, protože já ji stejně rozbalím a ukážu vám, jak vypadá. Takže jdeme na to. Krásná. Je to takováhle úžasná deka a vím, že mě teďka určitě všichni doplníte, nebo spíš to všichni řeknete za mě. Pro koho tohle ta deka je? Pro Boníčka, protože Boníček se neustále zachumlává do deček a minimálně 5 jich má rozdělených za týden, protože jednu má na pelíšku, druhou má na druhém pelíšku a třetí má tak, kdyby se chtěl zachumlat jen tak. A měníme mu to tak, že takových 5-6 jich vypotřebuje za týden, takže proto máme takovýhle krásný dečky. A Boníček je ano, kluk, ale já jsem jeho panička, takže bude mít LOLky. Další věc, kterou rozbalím, bude tenhle ten obrovský balík. A jak už jsem říkala, moje nejoblíbenější princezny jsou tady všechny, ale úplně kdybych si měla vybrat, tak by to byla teda Jasmína, byla by to Ariel, Popelka. Já už to vidím, a vy to ještě nevidíte. Tada! Je to takováhle obrovská, cože je to? Rainbow Surprise Poopsie sada. A Poopsie, já už jsem měla všechny, měla jsem tu velkou pujtonka velkou, měla jsem i toho jednorožce a teď budeme vyrábět slis s těmahle panenkama, které můžete vidět tady. A my budeme teda zdobit jejich oblečení slizem, protože to jejich oblečení, jak to tady přesně píšou, tak, nebo nepíšou, spíš je tady na obrázku, tak si to nějak asi domyslíte, tak to oblečení je takový, že se do něj dává sliz, plus dole, když máte boty, máte podpatky, tak jsou tam nějaké jako krabičky na slizy. Tady se můžete podívat, normálně budeme zdobit oblečení slizem. Wow. Ale já vím, že se na tohle video těšíte, jenomže tohle video vyjde zvlášť a vyjde hned po tomhle, kdy se stal unboxingu, takže... Jestli se díváte právě teď na DSSL unboxing, jestli vyšel dneska, tak se můžete těšit zítra nebo pozítří na tohleto video. No a to byl můj telefon. Ještě, že je tak bytelný, tyjo. Byla rána. No a máme tady teda ještě dvě věci. A tady asi bude taky nějaká úžasná skvělá věc, kterou si rozbalíme dneska. Takže čekejte tady, protože hned si ji rozbalíme. Máme tady věc, která není pro mě, ale je pro mamku a je to, ani se nebudete divit, je to Aneke, protože mamka jmenuje Gorgeous panenky a Aneke. No a je to Aneke teda takovýhle na magnet otevírací jako zápisník, dá se říct. A za prvý, co tady máme, tak je diář, kde máte takhle linkovaný papírky. Další, co tady máme, tak je teda Aneke jen tak.
což se píše, co je, ale to jsou nelinkované papírky. A tadyhle na tom se píše, že je to adres, což bude asi na adresy, na čísla, na telefonování, nevím, ale to má tady takovýhle přihrádky, kterých je tam celkem teda 5, takže takovej v podstatě dá se říct diář vylepšený, takže ten tady máme pro mamku. No a teď jdeme na tu věc, na kterou já se těším celý den. Celý den! Celý! Dlouhý den! Tada! Určitě spousta z vás šla v nějaké hračkárně a říkala si, nová LOL věc. Já jsem to měla úplně stejně a pak, když jsem zjistila, že je to na Dezistel, tak bylo absolutně jasný, že to musíme mít. Takže máme tady takovouhle LOL sadu věc. Surprise. Tadyhle zezadu máte nakreslený, spíš takový obrysy černý a jenom malilinko je pod nima vidět, jaký panenky tam jsou. Jsou tady 4 Lady Diva, Svek, Neonlicious a Royal Bee. No a vy si teda můžete vybrat, kterou budete mít, protože to tady máte napsaný. A já mám Lady Divu. Tadyhle se můžete podívat na ty stíny, jak jsem říkala, a já mám teda tuhle úplně poslední, no a ta vypadá takhle, jsem na ní hrozně zvědavá. Víte, proč mám tuhle? Za prvý nejenom, protože mám ráda dlouhý blondětý vlasy, teda je mi jedno, jaká je to barva, miluji dlouhý vlasy, ale za druhý strašně mi připomínala Ariana Grande. Už jenom z toho důvodu, že má teda vysoký culík a má mikrofon u pusy. A bylo mi jasný, že prostě přesně takhle je Ariana Grande, takže si dneska rozbalíme takovou blondětou Arianu. No ale já vůbec nevím, jak vlastně tahle sada funguje, co v ní je. Píšou tady 20 surprise, což je úplně mega. No a to bude teda zábava dnešního videa, nebo náplň dnešního videa, protože my právě teď jdeme rozbalit. Tak jo, budete tu u toho se mnou, jak já se pokusím teda nějakým způsobem se do ní dostat. Jo, takže tohle to bude první věc. Jestli tohle tu sadu, nebo tuhle tu teda LOL surprise věc někdo budete mít, tak se mnou sledujte, jak se to otevírá, protože já občas taky někdy tápu, jak se to otevírá. Takže první odděláme tuhle tu plastovou věcičku tady. Jako druhý uděláme tohle. Co se stalo? Pozor, spoiler, 3, 2, 1, tada, a to je všechno teda, takhle to je, jo, super. Takže jako první tady máme úplně úžasnou skvělou panenku, kterou já jsem teda asi přehlídla, to, že to nejsou blondětý vlasy, ale jsou nazelenaný, aha, dobrý den, takže já si tady teda takhle vyndám. Takhle vypadá, ty vlasy nejsou úplně blondětý, ale jsou spíš taky dozelená, řekněme neonový. Jakže se jmenuje Lady Diva? Kdyby se jmenovala Neonlicious, tak bych tomu věřila, protože je to taková neonově žlutá. Takže už jsme tady měli 3 barvy, blondětou, žlutou a zelenou, pozor jo, tady v mý hlavě se teďka děje něco divného. Oh my god, takže máme tady první surprise. Pak udělám teda tu panenku, abyste ji všichni mohli dobře vidět. Jinak teda, teď mě to napadlo v hlavě a vím, že bych na konci videa na to zapomněla. Chci vám říct, že tohle to už je v podstatě pokračování v mý sérii testování hraček. A jak jsem říkala v létě ve videu, tak před Vánocema já budu dělat strašně moc videí testování hraček, videa, o kterých si budete psát dole v popisku videa, hračky, které si přejete na Vánoce a nevíte, jestli byste chtěli tuhle nebo radši tuhle, jaký je mezi tím rozdíl, jestli je to lepší, jestli je to moc špatný, jestli se vám vyplatí vzít si něco jiného. Napište mi to dolů do komentářů videa, který hračky vy byste chtěli, aby jsem v téhle sérii otevírala, protože si můžete na ty Vánoce buď to tu věc přát, anebo si místo toho zjistíte, že je to špatná věc, tak si přát něco jiného. No a já teda vím, že je teprve říjen, už je říjen. Jsem chtěla říct, že je teprve září, ale už je říjen. Tak od teďka už začnu hodně s videama testování hraček, protože vím, že někteří rodiče rádi nakupují už 2 měsíce dopředu. Takže jestli vy jste zrovna z těch, kteří si píšete už svůj seznam v říjnu, tak bude teďka hodně testovat hračky už, takže dejme tomu, že tohle už je první věc a uvidíte, jestli se vyplatí si na Vánoce přát nebo nepřát.
Oh my gosh, ty vlasy jsou nádherný, úžasný, skvělý, krásný. A tohle je tady proč? Takže máme tady panenku, která je v trošičku zvláštním kostýmu pro děti, ale dobře. To je první taková věc, která mě na té hezký panence jako zaráží, že tenhle ten kostýmek, proč by měli malí děti jako mít v hlavě. Ale dobře, dejme tomu. Panenka je tady. Máme tady zřejmě podstavec pro panenku. A ona vám teda potom může stát. Takže to je super. Panence je přiložen teda takovýhle mini hřebínek. LOL OMG. Je to teda asi nějaká, jo, LOL OMG sada. A tím teda můžete česat vlasy. Já to teď dělat nebudu, protože oni ty vlasy nagelovali nějakým gelem a tím pádem já bych je zničila a to se mi nechce. Jenom jediný, co mi tady vadí, je tady tenhle ten malej jako pramínek, utržek, nevím proč to tady je, ale vypadá to, že to spíš jako vypadlo tady odsud, protože to bylo zadělený. Každopádně to se dá prostě pak gumičkou přidělat, nebo ji uděláte jiný účes, to je v pohodě, nic tomu nevyčítám. A jdeme teda na BB Boutique, na první surprise, které tady s tím bylo. A je to teda takováhle kabelka, která vypadá fakt úžasně. I tady na obrázku to můžeme vidět, ale nebudeme se na obrázky dívat. Takže první věc, kterou jí dám, tak bude teda takováhle kabelka, která jí mega sluší a taky jí mega padá, ale máš obraceně ruce. Jo, teď to drží, musela jsem jí to tady jako přichytit za její prso. Pokračujeme dál. A já to vyndám rovnou takhle celý teda, protože tadyhle máme surprise. A první věc, kterou bych mohla vyndat, tak teda bych chtěla vyndat, tak je tady ta růžová věc. Je to mega nádherný, když se na to společně teďka podíváme, tak myslím si, že ani nebudete věřit svým očím. A máme tady teda BB Boutique, ale máme tady takovýhle věšáček s tím, že je tam takový ten obal, nevím, jak přesně prostě tohleto vyjádřit, ale je tady prostě obal na šaty a máme tady rovnou s tím ještě jeden takovýhle. A máme tady celkem ještě dvě surprise, jednu takovouhle stříbrnou OMG krabičku. Tadyhle na straně je tak to je mega superový detail. Je tam obrázek bot, je tam velikost bot a je tam i čárový kód, takže to je mega úžasné. Jako poslední věc je tady takováhle růžová LOL OMG krabička, která vypadá jak taková ta z těch filmů, ta krabička na boty nebo na cokoliv budete chtít. Dá se to i používat jako šperkovnice pro svoje vlastní šperky, takže to je super. No já nevím teda čím začít, fakt se těším na všechno. Máme tady dokonce i nějaký časopis. Takže asi začneme šatama, protože ten kostýmeček mě trošku znervozuje. Tak jdeme na další šatičky. Já to asi nechci rozbít, protože ono se to dá jako takhle odtrhnout. A teď jsem to právě udělala, ale já to dělat nechci, takže nechám to tak, aby se to dalo použít i jindy. Máme tady sukínku, takovouhle s gepardím vzorem a to bylo oblečení číslo 1. A tadyhle bude teda nějaký kožíšek. Takže kožíšek jsem zvědavá, oh my gosh. Kožíšek se vám bude moc líbit a myslím si, že to bude moje nejoblíbenější věc tady a takový bych se přála taky. Máme tady nádherný růžový kožíšek. Fakt úžasný. Víte co, já jí to musím hned dát na sebe, protože mně se to hrozně moc líbí. Dobře, takže takhle, kdyby přišla ta panenka už jako v celku takhle, kdyby přišla, tak řeknu, že je mega nádherná, protože tohleto oblečení sluší. To, že má nějakou jako výraznější, říká se tomu bolerko, podprsenkáč, se tomu říká jakkoliv, je to absolutně jedno, jenom prostě je to pro malé děti, tak furt si představuju, že tohle oblečení nebylo nic moc, ale teď to vypadá fakt krásně. No a s tím kožíškem to bude ještě krásnější. Normálně, až toho, co to uvidíte, až vám to ukážu, tak nebudete věřit vlastním očím. Ta panenka
má normálně fakt úplně mega superový detaily na prstech, ale ona má i drápový, růžový, neonový nehty. To vám ukážu, to se z toho zblázníte. Hrozný problém s tím prostě narvat ty ruce do toho kožíšku. Mám ji tady takhle zlámaný, jo? Když to vidíte, je to úplně neskutečně hnusný. Protože ono, jak má ty, jak jsem říkala, ty nehty, ono to absolutně nejde, protože ona se zadrhává a zarývá do toho kožíšku a dělá tam v podstatě jako ono ne, nechci říct dírky, ona je tam nedělá, ale jak ji tam rvete, tak je prostě přes ten kožich cítit, jak ona se tam takhle do něho zarejvá, jo. Není možné, aby tam udělala díry, od toho ten kožíšek je prostě fakt pevný, krásný. Tak vám to můžu rovnou ukázat. Je fakt mega pevný a tlustý, takže v žádném případě ona tam neudělá díry. Ale je to prostě divný a teď má tu ruku takhle úplně zkroucenou a já nevím prostě, jak to mám udělat. To byla dřina, ale mám takový pocit, že už to mám. Tada, takhle to vypadá. Hold, vám to bude chvilku trvat, než to na ní navlíknete, mě to trvalo cca 5 minut, ale když už to máte, tak myslím si, že výsledek stojí za to, protože je mega nádherná. Prostě teď v tohle chvíli, ano, já vám to nebudu říkat, že hodnocení dělám až na konci, takže teď vám to nebudu říkat, ale v tohle chvíli vám jenom řeknu, že jsem úplně mega nadšená, takže dám tě sem a jdu jí teďka rozbalit ostatní doplňky, botičky, nevím, co všechno tady bude. Takže mám tady tyhle si dvě krabičky a asi začnu těma botama. Takže boty. Asi jsem se na to měla připravit. Krásný papír na zabalení bot. Nádherný, úžasný. Ještě jako je to tak moc detailně udělaný, že ještě mě napadá, jestli tady uvnitř nejsou takový ty vycpávky, co nám normálně dávají. Nejsou, samozřejmě. To by bylo moc divný, ale ty boty, no já nevím, co si o nich mám myslet. Jako jsou krásný, tady na obrázku vypadají úžasně, ale nemyslím si, že je to zrovna věc, kterou bych chtěla ukazovat malým dětem, protože vím, že ty LOL panenky sbírají už holčičky od 3 let. Vím, že nejsou to malé části prostě pro děti do 3 let, ale už i ty je sbírají. A největší taková věková skupina, která kupuje tyhle ty LOL panenky, je 5 až 10 prostě. Teď si jenom představte 5letou holčičku, že si hraje s takovými bodičkama, já nevím, je to strašně zvláštní, jako mně se líbí, já už jsem starší, takže pro mě je to úplně něco úžasného, prostě já nevím, tahle ta panenka vypadá pomalu jak Nicki Minaj, nevím. Názor na tohle to si asi každý udělejte sám, mně se ta panenka líbí, ale jak říkám, pro malé děti asi nic moc. Co je tady ty noze teda? Já narvala jsem to tam. Jedna noha šla úplně skvěle a ta druhá až tak skvěle nešla. Ale celkový look tyhle si panenky je za mě nádherný, nádherný, nádherný. Prostě já ji mám strašně ráda teď. Fakt úplně mě překvapila, hrozně se mi líbí. A to by byla teda takhle panenka. No a teď tady máme ještě doplňky, na který se taky těším, protože co tady vidím, prostě mikrofon, náušnice a snad nějaký náhrdelník, něco, nevím. Strašně se těším. Takže, my god, ok. Za prvý máme tady opasek, je tam napsáno takhle Diva. Máme krásný opasek s nápisem Diva a pro mě je to prostě pořád moje malá blondětá Ariana Grande, protože má tenhle ten úžasný mikrofon. Ale pro někoho by to mohlo vypadat i jako Nicki Minaj, co si budem, protože přesně takhle ona vypadá. Máme mikrofon, pak tady máme náhrdelník a poslední dvě věci ještě. Máme tady i choker s nápisem Slay. A poslední jsou tady náušnice, které vypadají jako malý hadi. No a až jí to všechno dám, tak vám ukážu, jak celkově vypadá.
teda rozpustila její culík, trošku jsem jí přičísla vlasy, aby je neměla tolik gelem spojený k sobě. Chtěla se vám teda ukázat, abyste viděli, jak ty vlasy vypadají, že je má teda úplně mega dlouhý a když není na tom podstavci, tak ty vlasy má až pod nohy, fakt normálně, že se na ně může šlápat. Jsou mega dlouhý a sice teda tyhle ty, tohle to teďka spadlo, dobře, tyhle ty vlasy je škoda, že nejsou prostě udělaný na to, aby se z nich dali dělat účesy, protože jak víte, všem panenkám, všem parukám a tady těm věcem normálně se z těch vlasů potom stanou chuchvalce a jediný, co můžete, je ostříhat a to. Protože tyhle vlasy by byly na účesy úplně krásný a strašně se mi líbí. S tou panenkou já jsem spokojená, věřím, že prostě vy s ní taky budete spokojení, ale jakmile byste měli chtěla toho sestřičku, tak bych jí to absolutně nedoporučovala, jenom aby neměla špatný příklad, ale jinak ta panenka je strašně krásná, za mě teda určitě ano. Co jsem teda chtěla říct o tyhle panence je, že se mi strašně líbí a že se dokážu představit, že já prostě nazbírám všechny čtyři a všechny čtyři budu mít takhle na postavci vedle sebe vystavený, jsou fakt nádherný a jak jsem říkala, doporučovala bych je. Takže to by bylo všechno z tohoto videa. Doufám, že se vám líbilo. Mějte se krásně, nechty a já se s váma loučíme a uvidíme se zase jindy. Ahoj!